Jedeme do Prahy na letiště a vybrali jsme si k tomu to nejmenší auto, které máme. Drž hubu, Dominiku! Tam je moje album, ty vole. David hrál hodně Tetris. Už jsem ve stádiu, že je mi fakt jedno, jestli náhodou cíknem, ty vole. Konečně. No já nevím, to je mohlo být, jestli nikdy nikoho. Ty vole, to je... Vypadej mě do vlogu, ať jsem slavný, prosím. No, prdele. Tohle mi dánu v kufr. Tamhle leze Petr. Tamhle leze, vole, kous nějaký. Tady být o vás ten vlog. Jdeme na výlet. Čau, tady David a dneska tady začínáme točit vlog z natáčení klipu Petra. Můžeme si porovnat na Airbnbčku, kdo ten mám půjčil. Takže se jdeme odbavit a musíme vypít všechny tekutiny, každý si vypije svoji. Hej, jestli chcípnem, tak... Tak ožralý. Tak aspoň ožralý. Stejně jako, vole, zbořel, kámo, točil mě vždycky před tím koncertem, ty vole, jsem nervózní, jak tam chodím a dělám, že... Já myslím, že to je nalgena, vole. Filip Alex, ty vole, mě točí, jak nesnáším lítání a jak je mi špatně před tím, než mám nasunout do nějaké píčoviny, za kterou neručím, že chcípnu. Dívej. Nerád to toho kecám, ale taky jsme nemuseli letět vůbec a jet autem. Už jsem řekl, že nemám rád lítání. Fun fact o Dánsku číslo 1. Nejvyšší bod Dánska má 170 metrů nad mořem. Jak člověk v Dánsku? Tohle gáma nepatří. Fun fact číslo 2. Všude je tady strašně moc kol. A strašně moc. A naštěstí je zima. Takže jich není za stolik. A je to. Já bych si gámo zahulil lahutík, ty vole. A... Už se to nebaví, pičo. Tágo? Mm-mm, ne, vole. Půjdeme 3 km pěšky. Podaj mi kalhoty, ty vole. Já musím říct, jak se to odemyká. Je 10:15 hodin, AM. Jsme v Kodani. Plán. Budeme tady. Vybalíme se, nachystáme se. Píče, to je krásná kuchyňka, no ta linka. Ty vole, je to trošku bordel, ale to krásné. Zjistíme, kam půjdeme na skvělý oběd. Já budu spínkat asi, jo. Tak běž co nejdřív spát a vyřešíme se za pochodu. Dobře. Predátor. Držme telefon, prostě. Aaaa, úplně. Jo, ale to bylo zkroucenej, vole. Jsi zakrýt? Jo. Díky. Dobrou, Peťo. Dobrou. Kdo budou chodit motorové? Hlavně jsem si udělat správně ty tyhle čáry. To je koš. Jsem si balil svačiny do školy. Ještě tady bych potřeba alabalovou anténku, aby mě nemohli číst myšlenky. Vole. Musím je čekat, bych tohle.
Nevím, jak to bude vypadat. Já už stalo se pár změn v mém životě a rozhodl jsem se, že nemusím všechno tak hrotit, tak jsem se začal víc užívat. Sice neznamená to, že jsem úplně šťastný, ale trošku jo. Ty vole, já mu zničím ručník, to nevadí. Můžu? Vypadá tam dobře? Den, dva. Byli jsme si koupit, nebo Petr a David si koupili nové oblečení. Teďka jsme na jídle a potom pojedeme točit na tu pláž, jak jsme byli včera. Moje původní pocity z Kodaně, že se naprosto nadšený, se rozplynuli ve chvíli, kdy jsem si uvědomil, že to je tady totální hipsterland. Všichni se na mě dívají, jak kdyby přiletěl z Marsu ve svých černých hadrech a stříbrných vlasech. Jsem z toho fakt zmatený. A chybí mi kocour. Možná se nás dívá jenom proto, že jsme fakt hustí. Takové branče v Brně nikde nedělají, ty vole. Bohužel. Fizalis. Děkuju. Takže jsou si nové boty. Adidas Gazelle, abych měl stejné boty jako náš kameraman Radim. Protože Radim je moje inspirace do života. Fun fact číslo 4. Dánsko má 5 milionů něco obyvatel. Z toho 2/3 žijou v aglomeraci hlavního města. To znamená, že ve zbytku Dánska žije moc lidí. Takže koupím si citronovo-řepové smoothie. Mám klobouk. Jestli má někdo fakt styl, tak to je David Kopecký. Fun fact číslo 5, revizorům tady stačí říct, že mám. Máte lístek? Jo. No to jim úplně stačí. Tohle jsou moje teorie pádu. Nemáme naimpregnované. Ty vole, jsem první follower. Ty vole? To on má nejvíc followerů ještě, kámo. Ty vole. Jo, profilovku mám tady. Z těch peněz mi pak Filip vzal 6 000. Já jsem plivl do špatného směru. A to nevadí. Ty vole, mám hrozný den zatím dneska. Provodil jsem se, vole, den. Ne, já musím najít pojmenování pro ty svoje, vole, probudil jsem se do produkční noční můry, ne, z produkční noční můry, vole, zase se všechno sralo na koncertě v mém snu a pak jsem se probudil, zjistil jsem, že se sere všechno jenom v reálu a ne na koncertě aspoň. Vstal jsem pozdě, Filip s Dominikem vstali v 8, podali si ruce, vyhonili si nad tím, že vstali včas a pak nikoho neprobudili a čekali 3 hodiny, než přijdou a nestíháme! Všechno super. Další den, měli jsme stanout 8 a je 12.08. Jedeme do Švédska. Třeba potkáme PewDiePie. Dal jsem si fireball shot, dal jsem si 2 mléčné řezy, dal jsem si Cheerios s mlíčkem, osprchoval se a stejně mi furt na piču. David vypadá jak úplný borec. David vypadá jak víc rapper než rapeři, ty vole. Čekáme na vlak. Už se odpil. Já si koupil mrkvičky. Já. Jsme ve Švédsku. A nic a mají tady problém s imigranty trošku. Bez jakéhokoliv rasistického podtextu, který nebudu říkat, tak si tady chillujem na naprosto klidném místě a o 40 metrů dál tady hraje arabská hudba, interpret Kundalini a tancují u toho rozjařené mladé
Hádali jsme se... Arabské ženy. Hádali jsme se s Davidem, jestli to je... Indie nebo Arábie. Tak jsem to vyšazamoval, ale typek se jmenuje, že Kundalíny. Je to nějaký David Kundalíny. Byli jsme hoďku a půl v Malmu. Ale Malmu nás klamalo, takže jdem zpátky. Budu do kutkuci. Dobrý den. Zdárej. Jak to jde? Díval se nahoru už. Tam již se není. Future is now old man. Ty dveře, dobré ráno. Dneska jsme si přivstali. Je 7:17 a jdeme natáčet, než se město zalidní samýma dánskýma normies cestujícíma na kole do jejich kýžené destinace. A včera jsem nepřidal nic na svůj nový Instagram profil shopaholikop, takže musíme dneska jít koupit nějaký drip, abych mohl zase zaflexit na Instagram, jak já to dělám. Future is now, old man. Jsme v Kodani. Točíme další den klip. Začal chcát. Zítra má být sněhová bouře. Letíme domů. Ve světě je koronavirus a teďka mi skočilo něco na Redditu. Ale počkejte, já vám to musím přečít. Já jsem to četl. Přestaňte panikařit, je to trapné. A fotografie z Albertu na chodově. My vám potom natočíme, jak to vypadá tady v obchodech v Dánsku. Takhle to vypadá na chodově. Koupili rýži, lidi. Protože, vole, chci vidět Čechy, jak žerou jenom rýži. V Dánsku je jeden případ koronavirusu a my vám ukážeme, jak to vypadá v tom obchodě. Jen tak podotýkám, že takhle to vypadá v obchodě ve Švédsku, v Dánsku. Mají tady úplně všechno. Čau čau. Koupil jsem si, chtěl jsem si koupit jeden vinyl, tak jsem si jich koupil. 7. Měli tam dvě Tame Impala nové albumy, měli jednu limitovanou edici, jednu normální a David se nemohl rozhodnout, jak si koupil obě dvě. Tak jo, Filipe, mám svůj první prstýnek. Jdem dál? Jsem si ho naleštil. Jagger. Dobrá. A jdeme natáčet záběry na další videoklip Steiner 27, to je zde přiložený příbalovém letáku a jdeme na to. Měli jsme nějaký burger a mi z toho strašně zle. Je mi hrozně, je mi úplně odporně. Zkusím se vyspat a uvidíme ráno. Je mi hnusně. Dobrou. Dneska jdeme zpátky domů. Ale David si tady koupil asi 1000 nových věcí a nevím, kam si je teďka dá. Třeba tady tuhle tu skvělou společenskou hru. Carhartt. Uvidíme. Ukážeme vám, jak to zbalím. Já mu všechny jeho věci dám tady. Tohle si podneme, jaký bude chtít vzít. Taky Davida. Izo! Kau! Čingling! Půlo čuplink, zlo! Mně se líbí, jak si Petr stříhá nechty s tím, že jeho nezajímá, kde ten nehet skončí. To je jedno. To je o to, že není na jeho prostě už. Jdeme do hajzlu stejně. Skoro vítání do hajzlu. Jdem. Že by si... Díky jo.
Nevím, jak se to povedlo, ale Davidovi se to všechno vlezlo do toho kufru. Nechápu, jak. Něco má v batohu, ale Danieli už se nevlezlo. Všechno mám v batohu. No já jsem musel Petrovi dát tu bundu, to mi zabírá hodně místa. Takže jsme zpátky v Česku. Hned po tom, co jsme přistáli, tak mi přišla zpráva. Počkej, já vám ji přečtu, lidičky. Vítejte zpět včera, s ohledem na váš pobyt v zahraničí. Vás žádám, abyste následující 14 dnů pravidelně kontrolovali váš zdravotní stav, zejména teplotu na 38 stupňů Celsia. Dále si řídili doporučením na www.mzčr.čo. Děkuji, ministr zdravotnictví ČR. Si přejdeš do Česka, už ti píše ministr zdravotnictví. A my vás budeme reportovat přes dalších 14 dní, jestli máme náhodou teplotu. Takže pozor, ještě nekončíme. Ještě se něco potřebuji zeptat Davida a David se jde oholit a nabarvit si knírek na černo. Davide, potřebuji se něco zeptat, jaká byla, jaký byl tvůj první let s prstýnkem? Ty vole, cítil jsem se jak frajer, měl jsem přiloženou takhle nohu a takhle jsem měl ten prstýnek a dostali jsme zadarmo upgrade na Emergency Rose, takže jsme měli extra leg room a jenom protože vypadalo, že prostě tam patříme. A David se asi pětkrát kontroloval ten prstýnek, jestli ho nemá poškrávaný. Mám. Tak jo, za chvilku vidíte Davida, jak se jde barvit knírek. Piju ultratiché mate. Shoutout. Co je to tady za prstýnek? Aha, to je můj. Ty vole, bomba. Jak chudáci. Vypráci. Super, díky moc. Můžu se ptát? Ano, dobrý, už je tma. Děkuju vám. Piči je trošku přesolená, ale přežiju to. Buržu Azie. Yeah. Buržu Azie. Je to Azie. Buržu Azie. Yeah. Buržu Azie. Je to Azie. Buržo Azie, drip, yeah. Svíčková, drip, yeah. Jedu si drip, drip, yeah. Jsme v Brně. Končíme, Petr teď 5 dní nevyleze z domu, budeme hulit a hrát FIFA. A nadávat na mě, že jsem mu nutil chodit. Tak zas někdy.